Three blind mice, three blind mice. See how they run, see how they run. Krásný dobrý den, já vás zdravím u dalšího videa. No, počasí nic moc, lépe řečeno otřes, od rána leje a nepřestalo, ale tak už máme podzim, že jo, takže, nebo téhle době, když sledujete video, nevím, jestli je ještě podzim. Schválně se podívám, kdy začíná podzim. Ještě, že máme toho strýčka Google, že jo. Takže, kdy začíná podzim, první podzimní den, slunce vstupuje do znamení Vah. Podzimní rovnodennost, neboli astronomický podzim, na severní polokouli nastává 23. nebo 22. září. Tím pádem vysledujete video, tohle video je na pátek 23. No, tak máme buď to jeden den podzim, a nebo dva dny. Podzim, no tak vidíte to, takže ano, vítám vás u prvního podzimního vlogu. Tak se to počasí i hodí venku. Jdu si udělat malé kafe, než půjdu pro Adámka do školky. My s Adámkem jedeme do města, on tam něco má a potom jdeme k nám domů, kde teda dneska přespíme, protože přijde paní majitelka, a budu s ní něco ještě řešit a potom zítra on nejde do školky, protože jde k zubařovi. My máme už pojízdné auto, vidíte, toto je další novina. Včera jsme s taťkou dali do auta baterii nabitou, kterou jsme teda nabíjeli externě, protože když byla v autě, tak se nechtěla dobíjet, takže ji taťka vytáhl a nabila se. Včera jsme ji šli nainstalovat, auto se nastartovalo, všecko super, jenom kdyby nebyla ta zničená klika. No, takže máme pořád zalepeno okýnko pytlem a právě zítra jdeme k automechanikovi, máme domluvenou schůzku, že to tam zavezeme. Takže se těším, že třeba už budeme pojízdní někdy v průběhu příštího týdne a tím pádem už budeme být u nás doma. A vidíte to? Mám na sobě ten svetr nebo mikinu, já nevím, jak to mám nazvat, je to takový ten materiál, takový jako muchlací, vidíte, nevím, jak byste to nazvali. A perfektně se mi hodí, tak ještě, že jsem si tenkrát nekoupila ty šaty, já vím, že jste mi hodněkrát psali, ježišmarja, měla si vzít radši ty šaty z Jules, jak jsme byli v Irsku. Ale já už bych je nevynosila, byla by mě zima. No a hnedka jsem hukla tady do toho svetro, do té svetromikiny a je mi dobře. A ještě než půjdu, tak podívejte se na moji sbírku, nevím, jestli jsem vám to ukazovala. Mám teda 3 plné sklenky. Můj letošní poklad, minulý rok jsme teda nenazbírali téměř žádné hřiby a tenhle rok vidíte to, takovou nádheru. Ale co jsem chtěla říct, hodně z vás mi napsalo věc, kterou já jsem netušila a to je, že když dáte do sklenice se sušenými hřiby bobkový list anebo tam dáte i pepř černý, že je tak popepříte, tak to prý zabraňuje muškám a nějakým těm broučkům a snad i těm červíkům, aby tam přežili nebo aby se tam dostali. Což já jsem teda nikdy v životě neslyšela, tak děkuji mnohokrát, zase jsem se přiučila něčemu novému, ale taky musím říct, že nikdy jsme teda neměli žádné červíky v houbách sušených nebo takové ty mušky, nepamatuju si. My fakticky, když je dáváme do sklenic, tak jsou suché jako trout, jo, úplně vysušené. Tady baterky na hradní vychutila. Já nevím, jestli máte taky tak, já prostě ten nejnevhodnější moment, když už mám jít, tak zjistím, že mi něco v tom batohu chybí, jo? Tak teď zase baterky do foťáku. Mám je. Batoh zase narvaný. Ono se to zdá jako malý batoh, ale podívejte se na to. Já tam mám tablet, telefon, velkou peněženku a ta moje peněženka je fakt velká, jo? Mám tam baterky, mám tam koření. Co asi tak můžete nosit v batohu v kabelce?
chili papričky. Ne, já jsem si to koupila, vím, že to tady už u nás všichni nebudu používat, tak jak dneska zůstáváme u nás, tak to budu nechávat. Mám tady skleničku s dárkem pro ještě jednu paní učitelku ve školce, protože Adámek je v Irsku. Chtěl paní učitelkám udělat radost a nasbíral takové mušličky a taky mořské sklo. Dali jsme to do tady té kořenky, kterou jsme koupili. A jedné paní učitelce už věnoval, měla z toho radost a právě čekám ještě na tu jednu, která to chce dát. A furt tam nebyla, aby jí to dal, no, tak to musím batohu, aby jsme jí to mohli věnovat. No další, co najdete u mě batohu, tak jsou dva zobní kartáčky a pasta adámková. Opět, protože budeme přespávat zpátky u nás. No, jsou tady gummy bear, je tady nabíječka na foťák a jsou tam baterie a ještě se tam toho najde. Někdo nosí rtěnky a make-up, já nosím baterie, mušle, čili papričky. Už jsme zpátky z města, to je jako první. Takže tady to ty krasavce mám, to víte, to jsem si přivezla z Dublinu. Minule jsem totiž zmáčkla tohle tlačítko, které normálně mačkám. Mně to nedošlo a to kafe bylo úplně až po okraj. Nevylilo se, ale teda jak jsem to viděla, tak říkám Ježíši Kriste, tak už vím, že se musí mačkat to druhé tlačítko. Já vám řeknu, já mám tady ten byt tak hrozně ráda. On je tak světlý, teda s postranýma oknama, protože to jsem pořád neumyla. Ty jsou hrozné, to vám ani nemůžu ukázat. Ale i při tom jako nejzamračenějším dnu, když je venku hnusně zataženo, tak tady je světlo. A fakt za to jsem tak hrozně ráda. Takže to má takovou fakt strašně dobrou energii tady. A každý, kdo tu přišel, tak mi to řekl. Každý, kdo tu přišel, tak vždycky řekl, tyjo, tady jako, tady je to takové nabité pozitivní energii, tak já si myslím, že to je z toho sluníčka. Tak co? Co myslíte vy? No až vyřeším, co potřebuju, tak půjdeme do Alberta s Adámkem a nakoupím, co chci. A ještě bych ráda natočila recept dneska. Bych to měla jako natočené. Ale teda všude jsou tady muchy. Stále. Už jsem teda milion pozabíjela. Jste mi někteří psali, jestli jsem náhodou nenechala, jo, maso nebo něco. Něco, co by plesnivělo. Ne, fakticky, že ne. Ani nikde nemají dírku, že by mohli vlézt. No, tak já nevím. To musím tady umít. Ještě schovám to nádobí, to už je úplně suché jako trout, nebo to je tady dva dny. Dva nebo tři dny. Vlastně, co jsme s Adamkem, že byli u našich. Tak. A já jdu otevřít, Dady. Jsme v Albertu, mám tady pár drobností, teda ravioli, máslo jsem vzala malinké, protože 60 korun za máslo teda nebudu dávat a tohle stojí myslím 28. Nivu, rybu jsem si vzala, tři rohlíky a teď se tady dívám právě na nějakou kukuřici nebo na hrášek. Oni tady nemají mašt, jak to je v Irsku, který já bych si dala, ale asi si vezmu tady ten hrášek, mám chuť na něho. Jsme zpátky doma z obchodu, já se tady dívám na svoz odpadu u rodinných domů. No a vychází mi to, že zítra by měli vyvážet plasty. Takže asi jdu vyvést popelnice. Mělo by to tak být. No a potom si připravíme večeři. Ukážu vám, co jsem koupila, kolik to stálo. Popelnice jsou vynesené. Teď si ukážeme ten parádní nákup. Dneska si udělám na večeři rybu. Jeden rohlík, koupila jsem dva. Jeden Adámek snědl. Jedna malinová kapsička. Jedny ravioli s 30% slevou. Tady ty jsou five formáži. Takže pět druhů sýru by tam mělo být. Tak nevím, kolik toho sýru tam je, ale
Pro jistotu jsem si teda vzala i nivu, hrášek jsem si vzala, jedno malé máslo, Rámkovi jeho milované knedlíky, ale tyhle jsou teda taštičky s jahodami. Vzala jsem taštičky, protože byly o 12 korun levnější než knedlíčky. No a došlo mi kafe, jsem tady měla tu návštěvu, tak jsem dělala kávu, došla káva. Vzala jsem tady tu lavazu, chtěla jsem kupovat velké kafe, tady to má 250 gramů, jo. Protože mně přišly jako dost drahé tady ty kávy, ale abych měla zítra na ráno kafe, tak jsem musela vzít, víte co, to musí být. No, to je všecko a ten nákup. Kde mám účtenku? Tady máme účtenku krásných 539 korun 40 haléřů. Takže 0,0 nic v tašce. Co se dá dělat? Jest se musí. Tak zeptáme se Adamka, co chce na jídlo, protože on má jako rád ravioli nebo plněné tortelíny, to je jeho. On to má rád, když vlastně jenom z másla mu to udělám. No ale dneska, jak tam viděl ty knedlíčky, tak on o nich mluvil celou dobu v Irsku. To bylo furt, já se tak těším, až budeme v Česku a ty mi uděláš ty knedlíčky. Tak se ho zeptám. Adamku, pojď sem prosím tě. Co si dáš na tu večeři? Chceš udělat tady ty ravioli, anebo chceš udělat tady ty knedlíčky? Knedlíčky? Bylo mi to jasné. Olivový olej, ale přihodíme ještě máslo. Myslím, jsou ještě dobré. No, zkusím. No. Jo, počkej, já tady rozkrájím rajčátka, jo? Tak, já určitě nevyužiju celé balení, když Adámek se mnou nejí. Ten měl ty knedlíčky. Mohla jsem tam dát určitě méně toho olivového oleje, ale tak pro příště budu vědět. Tak jo. Takže vidíte, co mám dneska na večeři. Mám teda hodně ryby, ale my zítra jedeme zase pryč, takže to by se zkazilo. Rajčata, které musím dodělat, ještě tady mám. A ještě mám jedno balení v lednici. No a pár těchhle tortelín, no a nivu. Takže dobrou chuť, já jdu na to. Jak vidíte, zbouchala jsem to všecko až na tři ravioli. Jako nejsem přejezená, protože ta ryba se říká, že je hladová, že jo. Ale jak víte, já jsem si dala předsevzetí, že chci jíst daleko víc zeleniny a víc ryb, takže začínám. Pojď, Adamku, zavoláme babičce. And can I talk to my grandma? Yeah. Hey, grandma. Yeah. Oh, that's great. What are you learning? What are mommy doing? Yeah. How are you doing? How are you doing? Co? And he was raining all day. No, it was raining. It was raining all day. Three blind mice is better than mine one. Three blind mice. See how they run.
See how they run, they all go to the farmer's thing. They chop all the tails for the carbon. If you ever see such a whole sight, there's three blind mice. Try it! Yeah. Tak, Adamek říkal, že by si dneska dal vanu dlouhou. Tak teda mu dáme dlouhou vanu. Tak. Já už jsem tady v pyžamu a teda oficiálně jsem vytáhla tady to teplé pyžamo, které mám z Primarku a kupovala jsem ho ještě v době, kdy jsme snad neměli Adámka. A ono je takové to teplé. Tady má kočičku, vidíte to? No, trošku infantilní, ale nevadí. Prostě zahajují podzim a je třeba už se oblec do teplejšího pyžama, i když tady v bytě je opravdu teplo, ale ono je to možná i tím, jak my jsme zvyklí z Irska, jaká tam bývá klemra v těch barácích, tak mě je tady pořád teplo, jo. Minule tady byla i paní majitelka, já jsem měla otevřené okna do kořán, už bylo takhle jako tma a ona říká, že tyjo, vy, vám není zima. Já říkám, není. Já jsem zvyklá na jinačí podmínky, takže fakt tady v tom bytě je hrozně teplo a ještě k tomu máme výhodu, že jsme uprostřed, jo? Že je pod náma byt a nad náma byt, takže vlastně je tady fakticky teplo. No, já vám jdu odpovědět na komentáře pod dnešní video, vycházelo teda to středeční video, co jste viděli, tak vám jdu poodpovídat a Paul udělal domečky pro rozmarín. On totiž v práci má Paul obrovský keř, ale jako obrovský keř rozmarínu. A strašně se mu tam daří, ale už si právě všiml, že na jedné straně začíná tak jakoby usychat, jo. Tak on říkal, musíme toho využít. Ustřihl pár větviček, nechal je zakořenit v době ještě, když jsme byli v Irsku, no a zasadil je a fakticky se jim daří. A to jsou jako jeho děti, jo. On to chodil kontrolovat každý den, jak kdyby každý den se něco dělo v tom truhlíku. No ale podívejte se na to, tady má normálně udělaný domek, aby to mohlo zůstat na zahradě, protože teďka už v Irsku taky, že ho bude pršet hodně a tak. Tak dívejte. Udělal střechu, dal tam nějaký plast, jako sáček nebo co to je, a tady jsou ty dva truhlíky. Tak ne, on to musel udělat z kartonové krabice, jo, normálně asi kartonová krabice, a tak to jako obalil tím plastem. Tak ho musím pochválit, on má rád jako kytičky. Já se s váma rozloučím, ještě si musím teda odličit a jdu spát, dívala jsem se na YouTube a Adámek jak tak spí a tady je takové ticho, tak jsem měla takový večer pro sebe. Každopádně zítra vstáváme brzo, protože Adámek má zubaře, takže musíme vstávat brzo, potřebuji se vyspat, ono už teď je 12:15, takže je nejvyšší čas pro mě, abych šla spát. Takže se mějte krásně, doufám, že jste si dnešní video užili a budu se na vás těšit zase příště. Máme Instagram, Facebook, odkazy dole v popisku pod videem. Tak ahoj a dobrou noc.